V dnešní reportáži bychom občany Těrlicka rádi upozornili na skupinu mladých mužů, kteří se pohybují po území naší obce a podvodným způsobem okrádají obyvatele naší obce. V minulých dnech mladý muž oslovil místního seniora, kterému řekl, že má pro jeho syna součástku k autu v hodnotě několika tisíc korun. Součástku prý synovi dovezl a po seniorovi požadoval úhradu součástky. Senior pozval mladého muže dovnitř domu, kde mu nakonec mladý muž částku převyšující 10 tisíc korun odcizil a z domu utekl. U tohoto seniora se mladému muži podařilo skutek dokonat. V dalším případě však narazila skupinka zlodějů na obezřetnější oběť, která díky svému důvtipu zloděje zmátla a ti odešli s nepořízenou. Upozorňujeme všechny občany, zejména seniory, kteří jsou mnohdy snadnější obětí pro podobné skupinky delikventů, na možnost, že tito mladí muži se mohou i nadále na území naší obce pohybovat a ohrožovat tak majetek a bezpečnost našich občanů. Doporučujeme, aby byli naši občané obezřetnější a méně důvěřiví. Nevpouštějte osoby, které neznáte, do svých domů a bytů. V případě podezření ihned kontaktujte policii České republiky, obvodní oddělení Těrlicko a snažte se zapamatovat si co nejvíce podrobnosti o pachateli nebo pachatelích, jako například vzhled pachatele, jeho oblečení, barvu, typ a poznávací značku vozidla nebo další zvláštnosti, například v řeči a podobně. V případě potřeby neváhejte kontaktovat také obecní úřad Těrlicko.